Budova hospodářské komory v Regensburgu se v pondělí stala dějištěm vernisáže výstavy, která německé straně představuje stavební činnost v Plzeňském kraji. Vydala se na ní i naše kamera. Nejzajímavější stavby se představily na výstavě v Regensburgu, která se uskutečnila u příležitosti nedávného konání stavebního veletrhu Finpex 2013. V Regensburgu se sešli zástupci Plzeňského kraje, Regensburské obchodní a průmyslové komory společně s českými a německými podnikateli. Já jsem nejvíc hrdý na tu spolupráci, která trvá s Horní Falcí z IHK Regensburg více než 10 let. Je to akce, která je tady v tomhle oboru úplně poprvé. A my jsme rádi, že tímto můžeme odstartovat spolupráce ve stavebním průmyslu. Na akci nechyběli ani zástupci měst a obcí z Plzeňska. Dlouhodobě fungují některé firmy v Klatovech na bázi vzájemné spolupráce česko-německé a vzhledem k tomu, že jsou to i významní zaměstnavatele, tak bych to rád použil jako určitý impuls pro případné další investory. Na našem vlastně panelu prezentujeme to, co je vlastně typické, co se momentálně nebo v poslední době v městě Plzni postavilo, co je rozestavěno nebo co se k výstavě nebo jaké lokality se nebo při stavbě připravují. Na výstavě v Regensburgu se na několika panelech prezentovala také stavba roku Plzeňského kraje. V té zvítězil například skatepark v Klatovech nebo park u Plzeňské brány v Rokycanech. Výstava se v Regensburgu zdrží do 9. prosince. Martina Němcová, televize ZAK, Regensburg.